tady celá řada z vás ví, protože Ovalert je už poměrně zažitý termín. Je to nástroj na detekci říje a monitoringu zdraví. Já jsem rád, že tady opravdu je celá řada chovatelů, kteří s tím mají konkrétní zkušenosti a ví, že to není jenom o tom nástroji, protože ten nástroj, ten hardware jako takový, distribuuje celá řada firem, včetně dojírenských firem, které nevědí o té reprodukci prakticky nic, a vy víte, že je strašně důležité aby to zajišťoval tu podporu někdo, kdo té reprodukci rozumí. My jsme se během několika posledních let soustředili právě na ten proces systematického přístupu k tomu zpracování informací. Vidíte, že to začíná nějakým reprodukčním auditem, následuje detailní rozbor chovu, nějaký analýzy, identifikace slabých míst, kritických bodů, návrh řešení, identifikace cílů a pak samozřejmě pravidelné hodnocení a znova reprodukční audit. Je to neustálý koloběh, bez toho to v dnešní době nejde.